Okay, čau, je 5:54 a... No, každopádně. Na chvilku mi jede za půl hodinky bus. Takže já si ještě vydám věci, co ještě ready nemám. A tak. Asi se ozvu spíš, až budu v městě ještě před školou, ale uvidím, takže se zatím mějte. Čus. Ahoj. Je celkovo 6:45. Budu se asi chystat do školy. Dneska mi toho moc nečeká. Tak. Ahoj. Já už tady trávím lehce. Řekněme takovém živějším a koukatelnějším stádiu. A i když má kalendář neznamek, tak já jsem si řekl, že vás to neuším. Jednou rukou je to prostě obtížné, ale koukám ptáčko. Potom jak jdu ze školy, tak vám něco řeknu. A jiného. OK, pojistím si to na školu. Teploměr bude lepší. Čus. Je právě 12:00, já jsem se to asi 15 minut vrátil ze školy. Nejdu dělat nic jiného než to, že si budu dodělat matiku. Teda dodělat, přepsat do sešitu, nafotit a poslat, až mám konečně klid. Ten termín rozdání za 6 hodin a já za 2 hodiny vyrážím a kam to vám konečně teďka řeknu. Ráno jsem vám to tajil, tak vám to teďka řeknu. Půjdu, vyzvednu tady ke škole. To je všechno, to je celá magie. Pak spolu strávíme nějaké 2 hoďky, hoďku a půl. Pak Nelly na 2 hodiny odkočí a pak spolu strávíme další 2 hodiny. Takže tak to probíhají naše čtvrtky. Ale ten tak jsem jako že chtěl říct, že jdu za tou Nelly pro tu Nelly. Takže mám ještě na to konkrétně tu cestu, akorát budu se ty pěšky. Jak pak už je nezachrání. Takže budu se ty pěšky a tak, no, takže já si pustím nějaké písničky, protože bez písniček to není správné dělání úkolů, že? Takže už zapnu rekráček. Takže proč bych se pouštěl z telefonu? Jo, to v žádném případě. To automaticky. Tak přes telefonu. Power on. Bluetooth mode. Nemá to celého. Z telefonu ty písničky nejsou. Z telefonu ty písničky nejsou. Ona Arka nevím, jestli to uslyší dobře, jestli ten repráček nemá něco zabudovaného. Nějaký mikrofon tady třeba vůbec neslyším. Takže možná nejsem slyšet, kdo ví. Čus. Čus. Je právě 13:31. Abych to stíhal, tak jsem to udělal si vymyslel. Tak jsem to vymyslel tak, že nejpozději je 14:00, musím být z baráku venku. Z baráku, ne z bytu. A co mi k tomu brání ještě? Spapání tady. Podívečky. Jamy. Mám za chvíli hotové. Jak já jsem na takhle stejně zase zpozdí, takže já tam budu čekat jak trotl. Cože? A tak a pak teda, jak jsem říkal, tak si užijeme nějaké 2 hodinky spolu. Máme v plánu, že půjdeme do Albu. Nějaké dárečky pobrat. No a tak no, takže to je tak zatím také rychlá rekapitulace, co se aktuálně děje a neděje.
A já musím rychle dojít tu polívku, nemůžu tady s vámi vykecávat, protože já s vámi vykecávám, tak nemůžu jít polívku. A to pak, že jo, nestíhám vůbec nic. Takže vlastně vy za to můžete, no, takže to je jasné. Není co řešit. Ok, já jsem vám slíbila, že se ozvu, jakoby jak přijedu tady, než půjdu do školy, ale to jsem nestihla, protože jsem byla mega unavená a nestihla jsem to, hotovo, tečka, pírie. Ale už jsme tu s Ondrou a jdeme se fotit. Nefunguje. Kdybys tak hodil hubu, že? A dozadu. To je ta země But. Na svým. Titanic musíš pívat. Právě to tři. Čau. Je, kolik je? 9, 7 hodin. Je 7 hodin. My jsme se nějak trochu neozvali, já jsem měla tance, Ondra dělal hovnu. No. A tady na náměstí máme také svítící blbiny. Tak se s tím jdeme nejvíc vyfotit na Instagram. No, spíš ho neumím držet. Jo, tak je. Tady. Look at two. A tak. No to zakryl. Dneska jsme se moc neozvali, ani jeden nějak extra, ale to se napraví příštím, zítřejším dnu. Příští zítří. A příštích týdnech, to fajme. Nic. Ty na ho hodíš, jo? Je. Na váhu hodí tebe, to je jedno. Oh boy, double. A tady svítí ty darky. Tady svítící Ondřej. Ondřej nesvítí. Já bych říkal, že svítí market. No. Svítící market. Vtipný fakt. Položím se sem pak. To nám bylo málo, že? In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Příběh vám teď poví kung fu. Ondřej. Tak je večer. A já si jdu teďka nacvičit rytmizaci na stranu lipky, takže vás k tomu na chvilku přizvu. Nebude to dlouho kvůli copyrightu, takže chvilinku uvidíte. Něco jste asi pravděpodobně viděli a slyšeli. A nebojte se, nebudu dělat jen tak sám. A ještě na spolužáci tam budou do toho dupat a luskat, takže to nebude také holé. A tak no. Já jsem si to nějak teďka procvičil. Ještě to budu zkoušet ráno asi. Teďka to už nějak rutit nebudu, ale a budu se asi pomalu chystat. Zde máme kalendář, takže si papa mezi tu čokoládku spolu. A já tak koukám, že vlastně mě tu mamka uklízela. A nevím, kam mi dala ten kalendář. No. Živo. Že budu se to brát. Kde mám kalendář? Let's ask her. Kalendář někam.
Levicu? Ano. Jak jsou ta stolička kulatá, tak... Tam. Tam, jo, ať to nečo hlavíš. Dobré, díky. Pa. Už je večer. Čereče. A jo, pozdě už je s Androu jsme se rozloučili. A já jsem jela domů, on šel domů a zítra má kalendář Ondra a nevím, co bych to měla okecávat, dnešní den docela ušel, ale pátek bude so much better. O dost lepší. Ne, nekomentuji. A tak, no, takže vidíme se zítra, I guess. Ne. Sum. Čusík. Usík. Blablabla. Vypadá, jak bych měla černé vlasy, že?